stop. Come on, listen to me. A vrneme se na to. Je tady někde v Hledišti Román? Čau, čau. Jinak zdravím Zdendu Blaška, Hinka a další lidi, kteří se přijeli podívat. Mimo jiné i výherce, zeptej se Filipa, soutěže o lístky tady na WordCamp. Takže jmenuji se Filip Novák, dělám na YouTube marketingovou show Zeptej se Filipa. A mě teda jako říkali, ať se tady na to neptám, aby nebylo moc málo lidí, ale kdo zná tuhle show, ať dejte ruce nahoru. Tak, to jsem nečekal, to mě mile potěšilo. Tak o tom mám jednodušší práci, ale kdo mě nezná, zvedněte ruku. Aha. To vypadalo hodně jako těchto ruk, dobrý. Narodil jsem se 1982, jo, jenom pro holky, kdyby něco. A jsem blíženec, jo, důležitý. Jeden pán z Ostravy mi jednou zaregistroval sila.webu.cz a že jestli bych mu neprodal sila.webu.cz. Říkám, no, kolik dáte? Já nikdy neříkám ne na žádnou nabídku. Já vždycky řeknu, OK, jaká je nabídka? A on mi řekne, no, a odmlčil se. A potom mě kontaktoval po 14 dnech a chtěl, jestli bych já nekoupil to sila.webu.cz. Říkám, ne, nepotřebuju to. Ne, děkuju. A on takhle to držel, asi rok, nic tam neměl, jenom tam měl odkaz na nějakou svou webovou stránku. Říkám, ty spekulanti, že prostě jako vám koupí doménu s pomlčkou, jo? A říkám, dobrý, no. A jako někoho by to mohlo vystresovat, ale mě ne, protože vím, že prostě autorita domény je víc, než prostě jenom ten název. Jo, a i kdyby mi tam napsal, že prostě síla webu, špatná company a to, tak mě to jako nějak, protože ta viditelnost nebude, on by na to musel hodně makat. Tohle je vozík. A tohle je moje marketingová show, jo, abyste viděli ten rozdíl na YouTube. Já jsem totiž od malička vozil sběr a to bylo první, k čemu jsem si já vlastně přičuchl, jak jsem si vydělával peníze. Bylo to jednoduchý, protože jsem mohl obejít supermarket a lepenkový papír stal 2,50 Kč. To byla prostě zlatý důl, mě bylo 11 let, jsem vždycky ze školy zdrhalý, ještě s Marou Sénlem, s mým kamošem, kdo tam bude dřív, tak jsem rychle udělal balík a prostě jsem byl schopný si za den v 11 letech vydělat 288 Kč. Tohle byla moje záliba a tam jsem zjistil, možná jako štěstí, že vlastně když se snažím, tak můžu vydělat peníze v jakýmkoliv věku. Taká motivační věta. Škoda, že tady nehraje nějakou hudba. 1.1.2016, že udělám marketingovou show na YouTube, protože jsem dlouho sledoval nějaký ty YouTubery a přišlo mi to, jak to, že tam mají, taky to znáte, že se divíte, proč tam mají 500 000 zhlédnutí na takové blbosti. Kdo se diví, že tam mají tolik zhlédnutí? Ruce nahoru. Přesně. Takže mě teďka zajímá, kdo si z vás už vyzkoušel Facebook Live video ve svým podnikání, ne na osobním profilu, myslím na Facebook stránce, ruce nahoru. A kdo ne, ruce nahoru. Já to pak sestříhám a řeknu, kdo je nejlepší, Filip? Dobře, protože všichni chcete získat určitě návštěvnost. A teda nejen tak hledat jakou návštěvnost. Věřím tomu, že chcete získat cílenou návštěvnost. To všichni. A v momentě, kdy všichni chceme získat cílenou návštěvnost, tak začneme dělat ten move toho 19-letého kluka, který vezme tu holku na rande a už první to rande s ní chce jít k němu domů, že jo? Takže my si počkáme na to, až si zasloužíme tu pozornost a poradím vám, jakým způsobem se toho dá dosáhnout. Trvá to, budete mít špatné statistiky, nebude vás to moc jako to bavit z pohledu toho, že to nebude moc růst, ale když to vydržíte, já jsem vydržel teďka rok a dva měsíce a pořád a přidal jsem ještě víc videí, že jo? Není to jenom páteční show, teď už je to úterý a čtvrtky, jsou minutovky, ještě streamuje. Pak vás už nikdo nedostihne. Jak říkal Radim přede mnou, musíte si vybrat něco, v čem budete tak jedineční, a vím, že to je taky motivační moc, že už cítíte to. Dobře se to poslouchá, blbě se to dělá. Takže otočte se po levici a řekněte svému kolegovi, musíš na sobě víc makat. Výborně. Otočte se po pravici a řekněte, musíš na sebe víc makat.
No a teď si to řekněte sami. Musím víc makat. Jo? To už není to moc. Tak teďko bude poslouchat jenom ta většina těch programátorů. To tlačítko se změnilo, jo? Je to velká věc. Určitě bych doporučil si to přegenerovat. Tady máte na to odkazy, jo? Je to, já jsem zkrátil. A tady si to přegenerujete. Nedělám si iluze, to má být jako iluze, jo? Poznali jste to, co to je? To je papír, no, ohnutej, správně. Nedělám si iluze, že by někdo klikal prostě na tlačítko, jo? Že by prostě někdo... Já jako fakt si nedělám iluze, že někdo přijde na můj web a řekne si, ty brďo, buton, musím kliknout like. Jako jo, může to udělat později, ale já si fakt nedělám iluze, že tohle lidi strašně často využívají. Proto se snažím prostě nesázet jim to furt na každý místo na té stránce, nějaký Facebook tlačítko nebo něco. Ne, prostě vždycky to, nebudu se rozpilovat. Vždycky to dopadne tak, že když už jste dostatečně zajímavý, tak on si vás ten člověk najde. Když budete lidem jako spát svůj produkt, tak prostě, že jo, dopadne to jako na networkingu, kdy si lidi vyměňují vizitky a ta vizitka prostě končí v odpadkovém koši. Bonusové kolo. Máte rádi bonusové kolo? Nic nevyhrajete, ale můžete se zúčastnit. Která z těchto dvou fotek získala za celou historii Zeptej se Filipa show, jsou to dvě videa, dva díly, nejvíce lajků? To bychom asi se přeřvávali, kdyby jsem říkal, kdo je pro A, kdo pro B. Tak udělejte s rukou, kdo je pro A tohle, a takhle, a kdo je pro B, tak takhle. Jo? Ruce? No tak zvedejte všichni ale ruce, nestýďte se. Pojďme na to. Vyzkoušejte si to, podívejte se na souseda. No, nebyla to zrovna dobrá metoda, jak to vyhodnotit. Ale kdo byl pro tamtoho ajťáka? Nebo tam pro tamtoho s tou kalkulačkou ajťáka? Tak, tady tenhle vyhrál. Je to pracovní pohovor levou zadní, pravou přední a tady tohle je výpočet celoživotní hodnoty zákazníka. To znamená, ne všechny ty videa, které já dělám, dobře zacílím, jo, ale den to čer, protože každý pátek je nový video. A mám zase další novou šanci to vyzkoušet. A každý úterý a čtvrtek. Tohle je super plugin, o kterém jste určitě neslyšeli. Kdo o něm neslyšel? Výborně. Tohle je výborný plugin, který vám pořeší vzhled, když bude někdo sdílet URL vašeho linku z mýho webu na sociálních sítích nebo z vašeho webu, bude ho sdílet třeba na Facebooku, tak tady v nastavení v menu SEO sociální sítě si můžete vyplnit specifický obrázek, který se má zobrazit při určité situaci. Ta první možnost, ta se načítá automaticky, to je přímo článek, to je přímo příspěvek, abych byl v té terminologii. Je to WordPressový příspěvek. Tam ta fotka je nahrávaná, takže ta se nenačítá jako z nějakých globálních fotek. Ta druhá varianta, to je přímo homepage a tady už jsem si ovlivnil přímo obrázek. Takže když někdo bude sdílet homepage mojí, nebo i vaší, když si to takhle zařídíte, tak tam můžete ovlivnit special obrázkem. V čem je to dobrý? Takže já můžu na ten obrázek hodit. Klikni sem, super, marketing vašou. A ta poslední varianta je variance, kdy na té stránce není vůbec žádný obrázek vložený, takže kontakty tam nemám nic. A já si tady můžu ten obrázek nahrát, aby se zobrazoval, když se bude ten post sdílet. Teďka situace, když si tam ten obrázek změníte, tak vy byste měli teda Facebooku udělat takový refresh, něco jak když si vymažu kešku, znáte to. Vymažu si kešku, já to dělám často, protože je zablokovaný. Tak Facebook má taky takovou kešku, takovou paměť dočasnou, kde si můžu vymazat ty data, který on si tam uchoval, jakože tam byla předtím starší fotka, tak já si to chci nějak obnovit. Tady máte zkrácený link. Takhle to vypadá, když prostě se to špatně nenačte. Jo? Vidíte, že tady je jenom analýza konkurence podle pravítka díl, který nemá fotku. A když si tady kliknu na tlačítko Fetch New Data, tak si mi to tady už načte dobře. A dole už je načtený ten vzhled novej. Takže jak jsem ukazoval tady v předchozím kroku,
Tady si můžete doladit ten vzhled toho postu, když se bude sdílet, a na konci to bude vypadat takhle. Tak, vydýcháme se, jo, teď to bylo moc takový, já vím, Facebook hack. Jdeme na to. Když si přepnete na Facebooku Facebook do angličtiny, stane se určitá věc, která se nestane, když ho máte v češtině. Kdo má Facebook v češtině, ruce nahoru. Výborně. A kdo má Facebook v angličtině? A kdo má Facebook v jiném jazyce ještě? Pěkně. Ve slovenštině? Dobře. Super. Takže tam to taky nebude fungovat, takže taky. Přepnout do angličtiny, jo, English US. Přepnu si to. A když mám přepnutý Facebook v angličtině, tak tam můžu zadávat do toho vyhledávacího pole tyhle příkazy. Výborně, nikdo nevytáhl mobil, aby si to ofotil. Pořád to pro mě bude konkurenční věc. A tady máte další sadu příkazů. A máme to třeba, já chci vidět všechny stránky, které lajkují ženy, které lajkují Alza.cz. Ještě další stránky, které lajkují ty ženy. Já se tímhle dělám vlastně průzkum té komunity, co vlastně dělá ještě jinýho na jiných místech, nebo můžu takhle odkryt třeba nějaký další skupiny, který třeba konkurence dělá, že jo. Radím třeba si tam udělat, má svou stránku a dělá si ty své skupiny. A já třeba, kdybych to o tom nevěděl, tak díky tomu se můžu dopídit, že ti lidi se přihlašují i do tady těchto skupin a můžu si to vyfiltrovat. Jo? Groups joined by people who like, zeptej se Filipa, třeba. Takže taková analýza, drobná. Dobrý je, že když jsem si zkoušel zadat page similar to zeptej se Filipa, tak mi to napsalo, že žádné stránky podobné na zeptej se Filipa prostě nejsou na Facebooku. Na Facebooku dělám Facebook živé videa. Vy jste o tom slyšeli většina z vás. Kdo neslyšel, tak teďka nastraží uši. Když děláte živé video, tak vám stačí jenom tohle a, jako, a minimum sebevědomí, protože jste doma pokojíčku. Jo? Takže a ze začátku se vám tam zase nikdo až tak připojovat nebude. Já vám teďka ukážu a přímo budu demonstrovat, jakým způsobem zapnu to Facebook Live video, ale co potom, protože vy to asi znáte někteří z vás, ale já vám ukážu, co, jak to můžete upgradeovat. Tady tenhle, tuhle možnost, kterou teď máme. Jinak tady můžete vidět nějakou sledovanost, nějaký views, zajímavé názvy některé jsou zajímavé. A já si teda otevírám Facebook normálně. Na tom druhém slajdíku mám, že si kliknu tu stránku, kterou, za kterou chci teďka jako vysílat. V posledním třetím slajdu kliknu na zveřejnit. Dále kliknu na živé vysílání a teď si to nějak popíšu. Třeba jsem už tady. Když si to dáváte na ten portrét styl, tak to není dobrý. Vždycky to natáčejte takhle, jo? Vždycky se natáčíme takhle. Nikdy ne takhle, vždycky takhle. Toto jsem zkoušel, když jsem měl za vama. Jedu na WordCamp, dám zahájit vysílání, zapnu se 3, 2, 1 a jedem. Jo? Teď to tady jako ve Student Agency to zabloklo a už jsem byl živej. Při živém vysílání chvilku čekáte na to, než se vám tam připojí lidi a je to důležité třeba říkat čau, čau, zdravím tě, Jarda se připojil, výborně, Roman je tam, Zdenda je tady, paráda, jsme ve zlaté sestavě a je to super. Ze začátku je dobré to udělat, protože vy potřebujete tam dostat nějaký počet lidí, abyste začali mluvit, aby všichni drželi ten kontext, o kterým chcete pak mluvit. Protože potom samozřejmě se mi děje, že to známe. O čem se tady bavíte? A já to pak musím všechno opakovat. A ten stream je potom třeba hodinový. Teďka to upgradeneme, teď to pošleme úplně na jiný level. V momentě, kdy vy začínáte vysílat živě, tak mám jednoho takového kamaráda, Sushiho, Lukáš, tak ten mi začne sdílet to živý video do Facebook skupin. A udělá to tak, že vlastně klikne si na to video spuštěný pravým tlačítkem, klikne se show video URL, takhle si zobrazí to
ten odkaz na to živý video a může ho sdílet třeba v Radimově skupině. Akorát je to jedna taková věc. Je tady Radim? Tady se. A, výborně. Radim je velmi jakoby důsledný a umí to dobře jakoby zmanežovat tu skupinu. Já tomu rozumím, protože sám kdyby, mám taky nějaké skupiny, kdybych je měl, tak nechci tam nějaký odpad, který není relevantní, který nikomu nepomáhá, pomáhá jenom tomu člověku, že se tam prezentuje, zviditelňuje se na mým políčku a nechci, aby tam byl jako, když nezaplatil. Takže to naprosto chápu. Ale existují situace, kdy Radim jaksi nemá tu pozornost. A kdy mám pod kontrolou, že nedrží třeba mobil. Nebo odešel na záchod. A jo, tak díky za tuto informaci. Samozřejmě můžete vyzkoušet i jiné skupiny, které nebudou zas tak dobrý, protože samozřejmě, kde je dobrá komunita, tak tam, když to sdílím, tak tam to má ten efekt. Jinak Radime děkuju, protože ze začátku jsi mi umožnil tam dát jedno video, který jsi mi nesmazal, a já jsem z toho nahrával ten 260 lajků. Ne lajků, fanoušků. Kdo mě viděl na Radimově skupině mimochodem? No, tak zase to nemělo takový efekt, jo? Takže když to dokončíme, to live video, dám post a hodím si to na tu stránku. Když dávám název toho live videa, tak to dávám krátký, protože jim se to zobrazuje. Filip právě vysílá, nebo zeptej se Filipa, právě vysílá a nezobrazí se to tam celý, že ne? Myslím, že to je jenom kousíček, pak tři tečky něco. Takže se zkuste nějak jako punchline tam hodit, jako tajemství je dobrý slovo. Tajemství Facebook reklama. Nebo to určitě si můžete zjistit, jak to hodně ti koučí, to umí dobře nazvat. Tak, jedu na WordCamp, potom dáte edit post, až to máte hozený na ten Facebook, dáte si edit post a kliknu tam a už si to upravím, to videjko, upravím si ten title, který byl nevyplněný předtím. Ono se tady tohle právě nevyplní, tohle si vyplním na něco krátkého a nahoře si můžu ten příspěvek, to už je přímo jako text příspěvku, který může být delší, vyplním si ho delší a přidám si nějaký tagy. Kdo zažil tohle? Kdo byl přítomen, když se tohle stalo? Ruce nahoru? Jenom tak málo lidí? Jako, a vy nechodíte na Google? Znáte to, ne? Google? Google nejede. Kdo zná ten film? Co? Tak. Toto je nejlepší film, který jsem kdy viděl. Jaká je volačka do Amanu? Neznáte to? Jak se tam zeptal? Zichr, zichr, avr, avr. Jak mu to tam diktuje půl hodiny? Dobrý. Tak, když potom se realizuje Facebook Live video, může to vypadat takhle. A když třeba Google zrovna nejel, jak měl vlastně výpadek, kdo vlastně neví, že Google vypadl asi na 2 hodiny? Ruce nahoru? Pěkně, hej, fakt, jo. Tak Google nemá zase takový vliv. Tak, 3 lidi normálně. Tak jo, Google nejel. A teď se to stalo, já jsem se to dozvěděl asi za 5 minut, co se to stalo. I hned jsem zapl live video a začalo to video. Bude konec světa, Google nejede, co budem dělat? A asi 2 hodiny, 2,5 hodiny jsem prostě vysílal živě a pingal jsem to, že ping google.com, ještě něco jsem se pochytil z IBMka, když jsem tam něco dělal, tak jako ping, že, a potom říkám Snapchat, tak jsem pingl Snapchat, nejedl taky, jo. Pak mi nějaký fanoušek z tom live videu poslal nějaký link na Google, nějaký tracer map, nebo jak se to jmenuje, Google heat map, nebo cosi. Prostě kdy nějaká mapa, kde je nějaký červený políčko, kde ten Google jako má výpadek. To byla Česká republika jako červený kolečko. Co jsem udělal potom ale dál, protože to bych dělal všechno, to bych streamoval jenom pro své fanoušky, na Zeptej se Filipa. Jo, což třeba můžu zachytit nějakých 30 lidí živě, při troše štěstí je v dobrou dobu zatím. Ale já jsem přímo tohle video, tak jak jsem vám ukazoval, že to můžete skopírovat ten link a pustnout si ho někam do nějaké skupiny, tak jsem to dal přímo na Google skupinu. Přímo do Google jsem to hodil. Oni totiž neudělali žádnou oficiální zprávu, že Google nejede. Oni měli spoustu jiné práce, jo? To je takový to...
Když zjistíte, že je nepozornost, jo, tak v tom momentě jsem já měl možnost tam švihnout ten link. Oni tam totiž dali link, ano, oni tam měli nějaký článek sdílený a oni v něm jenom jako komentář tam dali. Omlouváme se všem, protože máme teďka hodně s tím práce a Google teďka nejede o výpadek. Blbý, jo. A já, dobrý, dal jsem pod ně komentář a hodil jsem si tam to své live video. A v tu ránu jsem měl ze svých 30 fanoušků 260 živých sledujících, když jsem samozřejmě jim poskytoval obsah, který teda čekali, že jo, bylo tam Google nejede, tak já jsem tam furt natáčel svůj monitor a jo, to fakt nejede, to je drsný. Pak jsem šel do kuchyně, vařil jsem si kafe, protože 2,5 hodiny, jo, jsem vařil kafe a pak jsem začal zpívat. A v ten moment 80 lidí, rychle pryč, jo, nikdy, jo, nespívejte v live videu. Jak? No tak ano, Jarda, dobře, Jardo, ty bys mohl. No nevím, jsem nemyslel, že já. Tak. Tak ano, samozřejmě, ano, záleží na to, kdo. Ty se posunul o 20 slide. Ne, dobrý. Tak, díky moc. Teď tady bude reklamní akce, znáte to, jako, že to je jako televize, taky vám to nepustí bez reklam. Takže moje skupina, zeptej se Filipa na YouTube a chystám věštírnu. Bude to nová série. Já mám vlastně marketingovou show páteční, to je kolem 10 minut. Přijde troště štěstí, když se nezakecám. A potom úterky, čtvrtky, to je minutovka, to je jenom do minuty, vám musím říct nějakou hodnotnou informací. A tohle bude nový formát, je to věštírna. Znáte to, když se vás klient zeptá, kdy budu první v Google, když tam budu první na té první pozici, tak ano, mám i pro tyhle lidi odpověď. Dotazů je tam pár. Prvé, mohli jste prosím jedné věci schrnout, to nejdůležitější. Ano. Co jsme si z vaší prezentace měli vzít? A co nám to přinese. Ano, výborně. Ona to byla show. Ano. A teď na info. Potřebuji víc kontextu. Kdo se ptal? Ale. Ne. S jakým, takhle. Už vyzkoušeli jste Facebook Live video nebo něco takového? Ještě ne? Ne? Tak je to, OK, super. Jo. Jak je to biznis? Ne, klidně, nechte mikrofon. No. Tak já se jmenuji biznesu Praxu Agenturu. Jak se jmenuješ? Rubin. Ahoj, super. Čau. Takže já Praxu Agenturu a naše zákazníci, naše zákazníky jsou realitky a vlastně odběrá na té kašku pěkný živosti, jo, i osobnoční a tak dále. Takže mě zajímá vlastně, jestli můžu přijít z praxe, co ten lidem můžu nabídnout. Pracujeme s různým lidem pedačních systémů, máme náš a samozřejmě... Vy přímo máte realitky pod sebou, jako realitky, kterým distribuujete nějaký... Ne, ty jsi se ptal na nějaký druh klientů, s jakým druhým klientům pracuji. Jaká to společnost? Jaká to je společnost? Čím se zabýváte? Z čeho dostáváte největší peníze? Internetový marketing. Internetový marketing? Ano. Takže vytvoříte weby, sociální sítě a tak? Ano. OK, jo, takhle. Aha, proto jsem se zamotal v tom realitním. OK, takže... Když jsem se mal brát, jo. Brát, to je jo. Takže já říkám, že vlastně v té praxi se jo. Povědujeme jako každý. A teď tady na to vlastně výuku, kam ukáži, co můžu vlastně uchopit. Jo. Vždycky, když je platforma mladá, a bylo to s Twitterem, bylo to s Facebookem, bylo to, teďka je to s Facebook Live. Je to asi rok, kdy byl poprvé Facebook Live. A když jste první, tak je to vždycky konkurenční výhoda, je to vždycky lepší, než když jste nejrychlejší, ale později. Jo? Takže když třeba si jdu představit realitku, no tak můžu samozřejmě dělat prohlídku bytu. Můžu natáčet live videem. Můžu tomu klientovi dát nástroj, který on má už v kapsi, a říct mu proces, jakým způsobem on může aplikovat na tady té platformě tu distribuci toho obsahu hodnotného, který ocení ta jeho audience. Jo? Takže jo, když si budete vybrat třeba nějaký byt, tak jako dobře, fotky už se naučili trošku fotit, třeba ty realitky,
ale proč tam nehodit třeba video? Ano, každá realitka vám řekne. Já mám taky v portfoliu realitky. Jednu, dvě. A ta realitka vám řekne. No jo, ale natočit video, to bude nákladný. A to a my to chceme v super kvalitě. Jo, všichni chcou super kvalitu, ale všichni mají tenhle mobil, který je víc než dostačující k tomu, aby udělal dobrý, skvělý video. Jo, nesmí si mi třepat ruka, jako nějak, jo. To by muselo být nějaký špatný. Takže já mám nástroj, já můžu fungovat jako živá televize, a vy všichni tu možnost dneska máte, teďka. Já jsem to využil. A je na vás, abyste to vy aplikovali taky. Víš, samozřejmě. Stačí to tak? Určitě, myslím, že to bylo vyžadující. Výborně. Děláš marketing pro B2B firmy, pokud ano, jaké máš zkušenosti, a jaký typ obsahu bys doporučil pro rozhovor s strojírenství? Tak strojírenství je jakoby zničený obor v podstatě, když se zeptám svého klienta, který má strojenskou firmu, tak ten mi řekne, no oni mi tady jako chcou po mně takový nereálný slevý, jo, tam přišel za 26 milionů a chtěl to za 22. Jak je obsah tvořit pro strojenské firmy? B2B je jednodušší v tom, že vy tvoříte obsah, který pomůže si to půjde vidět. Jo, tady jste vy. Tady je ta firma, jde to nějak vidět. A tady jsou klienti té firmy. Kterou vy chcete oslovit. A B2B se dělá tak, že vytvoříte obsah, který pomáhá této firmě, aby ona získala víc klientů. Proto je to jednodušší. Jednodušší je to v tom, že vy už teďka víte, který B2B firmy v tom oboru máte. Vy můžete si získat na ně kontakt, můžete jim zavolat, můžete si zeptat, v čem by potřebovali pomoc, co jim nejde. Jo, klasicky třeba jedna firma s oknama, tak prostě nejde nám to moc prodávat. Tak začnu přemýšlet nad tím a budu dělat marketing v podstatě pro ně. Pro všechny ty firmy, aby z toho mohli benefitovat. Protože v momentě, kdy se stanu lídrem v oboru nebo autoritou v oboru na tohle téma, tak si mě zamilujou, protože budou číst obsah, který bude na mé stránce. A potom, Jirka se ptá, jak mohu dávat natočení a vyprodukování pátečního videodílu? A jestli to s někým děláš, nebo jestli je to opravdu one-man show, takže takhle to bude, když jsem si telefonem, a tedy komplet produkce a všechno jenom a jeden na to. Tak od začátku do konce to stříhám já, nikdo na to ještě jakoby nešáhl, jako co se týče střihu, ale Karel s Karlem natáčíme, Karel je za kamerou, to je super parťák, protože mě jakoby tak nakopne, vždycky řekne v pondělí ve 12 a já jo. Takže prostě já pak musím, jako je to takový, je to vždycky lepší. A když se chodí třeba do posilky, tak vždycky je to lepší s parťákem. Ta druhá část byla, jak dlouho to trvá. Ze začátku jsem stříhal, dělal jsem strašně dlouhý videa, asi 40 minut, nebo 37 minut je nejdelší video, zeptej si Filipa, ale pak byly kolem 20-25 minut ze začátku. Dělal jsem to prostě tak, že jsem strašně vykecával a trvalo to 12 až 15 hodin to se stříhat, ten jeden díl. Není moc motivační, ale dneska dělám 10-minutový až 15 maximálně minutový páteční díly a stříhám je 4 hodiny. Natáčí se to asi už jenom 20 minut, ten 10-minutový. To už prostě i bez přeřeků jedu. To byly všechny dotazy. To byl Filip Hlad. Díky. Let's just break it down to you and me uptown. Dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me.